Dobrý den, nebo spíš dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jako každé druhé úterý, je vojenský analytik pan Martin Koller. Nejoblíbenější, nejposlouchanější náš host. Pane Kollere, dobrý odpoledne nebo dobrý podvečer a vítejte u nás zase na Svobodném rádiu. Tak, dobrý večer jako obvykle všem, jako vždy. Tak, pane Kollere, vy jste, já se přiznám, že jsme si povídali před vysíláním odpoledne, vy jste jezdíval na tu výstavu, já nevím, jak se teďka jmenuje, a zbraní všelijakých, a byl jste tam letos? Ne, jako já, mluvili jsme o výstavě Eurosatory, slyšíte mě? Ano, velmi dobře. Výborně, takže to jedná se o výstavu Eurosatory v Paříži, která se opakuje každé dva roky, tedy s výjimkou zrovna minulého ročníku, kdy se nekonala z důvodu covidového šílenství a podvodu. Tak letos je vlastně po 4 letech a je to zajímavé, účastní se tam řada českých firem, jako je to vlastně největší evropská zbrojařská výstava. Vlastně se tady už v poslední době téměř o zbrojařině a zbraních nebavíme, což je svým způsobem škoda. Jo, děláme to akorát politické komentáře a jela tam řada našich firem a tady je třeba si uvědomit, že ty firmy to stojí poměrně slušný peníz, protože ta výstavní plocha je děsně drahá. Samozřejmě to je, pak se tam někdy třeba i ty stánky dělí, nebo firmy se dělí o stánky. Tady je důležité, že to vlastně prezentace toho, co dokážeme mimo to, že montujeme v německých montovnách a děláme, pěstujeme tady různé zemědělské produkty pro německé výrobce, pak je s přirážkou vozíme zpátky, počínaje tedy dřevem, mléčnými výrobky a tak dále. Takže obranný průmysl se někomu může třeba nelíbit, taky se mu říká někdy zbrojní, no to není úplně vždycky pravda, protože samozřejmě produktem nejsou jenom zbraně, ale důležité je, že většina produktů tohoto průmyslu se opírá buď zcela nebo aspoň částečně o práci domácích vývojářů a to je nesmírně důležité, protože tato oblast je tady v naší zemi dlouhodobě potlačována. Nejen to, jsou v podstatě odstrkovány vůbec jako české firmy z oboru obranného průmyslu, jsou problémy se získáváním úvěrů, jak nedávno uvedl prezident AOBP doktor Hynek. A je třeba skutečně říct, že pokud bychom ztratili svůj obranný průmysl, který se značně zmenšil za posledních 30 let, tak je to další doklad toho, že jsme jenom tou rozkradenou kolonií, proto si ho musíme držet. Já bych jenom přečetl všechny firmy, které se vlastně zúčastňují na té Eurosatory. Ono se to dá najít různě po internetu, není to takový problém. Občas se to dokonce něco z toho objeví na našem prolhaném protistátním seznamu. Jo, takže jsou to firmy ADS, AND Knives, AVECHEM, CSG, to je Czechoslovak Group, pod to spadá větší počet firem. Tady bych připomenul, že CSG vlastně vystavuje úplnou novinku a to je samohybná kanonová houfnice Morana. Je to už úplně něco jiného, než je vlastně bývalá Dana Zuzana. Je to moderně řešený typ, v ráži 155 mm s automatickým nabíjením a má to délku hlavně 52 ráží, to znamená, že budeme někde na dostřelu přes 40 km reálně. Takže to je zbraň, která se skutečně dá srovnávat s čímkoliv ve světové špičce. Je to obrněné vozidlo. Zajímavá je teda změna konstrukce, kdo zná samohybné kanonové ufnice Dana, Zuzana a tak dále, tak ví, že vlastně vpředu byla kabina pro obsluhu, uprostřed byla vlastně věž se zbraňovým systémem a vzadu byl motor. No a to se teď změnilo, vlastně motor se dostal vpřed a ta věž nebo zbraňová nástavba s tím dlouhým kanonem, nebo přesně řečeno kanonovou houfnicí, se posunula na zadek toho vozidla. Proč? No protože to dělo je strašně dlouhé. Při přepravě by trčelo daleko před to vozidlo, takže to je jeden z důvodů, proč se vlastně ta věž s tou zbraňovou nástavbou posunula vzad a při střelbě teda se tam spouštějí opěry, aby se utlumily zpětné rázy. No, to automatické nabíjení se vyvíjelo
při menším typu, který se jmenuje EVA, dělalo se to ve spolupráci vlastně v rámci CSG se slovenskými firmami. Je to zajímavá novinka a navíc je důležité, že je to vlastně na světové úrovni, bude možné to prodávat. A zase neošklíbejme se nad tím, že se prodávají zbraně, on je prodává každý a zbraně vlastně produkt s velkým podílem přidané hodnoty, není to prostě nějaká montážní práce, za kterou dostaneme pár halířů a proto taky máme tak žebrácké platy ve srovnání s Německem. No, pak je tady česká zbrojovka Uherský Brod, na které je známý výrobce ručních zbraní, tam asi toho moc vysvětlovat nemusím. Firma Kryptur, ta je nějaká nová, patrně je to firma kryptologická. Eldis Pardubice, to jsou elektronici, je to součást CSG. Dále ESC Defense, Eurosecurity Products, EVPU Defense, to je opět elektronická firma, opět jsou tu součásti CSG, což je Excalibur Army a Excalibur International. Další novější firma je Holík, potom je tu známá firma Meopta, která vlastně existuje už od doby první republiky, má tedy název aktuálně Meopta Systems, Messit, známý také jako Messit Holding, to znamená, to je zase oblast elektroniky, MSM Martin, opět součást holdingu CSG, je to firma, která se zabývá obrněnou technikou. Pak je tady Oritest, to je poměrně malá firma, ale známá, osvědčená, vyrábějí vlastně testy a přístroje z hlediska zjišťování různých otravných a nervově paralytických a dalších látek. Pak PBS Velká Bíteš, to je vlastně brněnská firma, či Bíteš je u Brna. To je firma, která má opět historii až do 19. století a v současnosti tam vyrábějí především malé motory, proudové motory především tedy, anebo teď už i turbovrtulové, a to buď pro malá letadla, nebo pro různé typy dronů. To je taky jako velmi šikovná firma, která by si zasloužila větší podporu. Potom je tu Prototypa, což je další brněnská firma, to je vývojářská firma, která se zabývá především, ale ne jenom, oborem ručních zbraní. Kvitner Šimek, to je vlastně divize zahraniční firmy, která se zabývá oblastí elektriky. Ray Service, to je taky elektrika. Redo, musím říct, že tuto firmu neznám, nějak mě to nedochází, omlouvám se. Retia, to je další součást CSG, to je firma, která dělá v oblasti radiolokátorů. Rubena, to je, pokud se nepletu, firma z Náchoda, produkuje oblast pryží. Sellier Bellot, opět známá historická firma, jsme zase v 19. století už, výrobce střeliva všeho druhu. STV Group, to je poměrně větší firma, která se zabývá většinou tedy různými druhy techniky, obrněné techniky, dokonce servisy pro obrněnou techniku a tak dále. Další zajímavá firma je SVOS z Přelouče. To je firma vlastně rodina, která začala od nuly, vyrábí neprůstřelná skla a vyrábí rovněž různé typy pancéřových vozidel. Ať to jsou třeba takzvaně diskrétně pancéřovaná vozidla, která tedy vypadají jako normální osobní nebo terénní auta, přitom mají zamontované v rámci konstrukce pancéřování. No a je to vlastně také tvůrce prvního českého kolového brněného vozidla koncepce MRAP. A je to firma, která vyrobila také řadu dalších obrněných vozidel. V poslední době se jí dostalo z prostého jednání z hlediska ministerstva obrany, kdy vyvinula pro speciální jednotky vozidlo Perun a ministerstvo obrany se zachovalo naprosto příšerným způsobem. Jo, a teď se to snaží vlastně dávat dohromady, dávají se, daje tam nějaká objednávka a
SVOS vytvořil vozidlo pro transport protiletadlových kompletů RB-70, takže vlastně zneseného, případně vezeného kompletu na nákladním autě by se stalo vlastně samohybný systém, samohybný raketový systém PVO. Pak je tu firma Tovek a Trám, musím říct, že to mi nic neříká. No a to máme vlastně celou reprezentaci naší republiky na Eurosatory. Říkám, doporučuji podívat se na internet a tak dále. Jinak na Eurosatory je řada novinek, je to obrovská výstava teda. Akorát, že oni to vždycky pořádají, když je tam příšerné vedro v Paříži, kdo to tam zná touhle dobou, tak to se z člověka kouří. A asi nejzajímavější produkt je nový německý tank od společnosti Rheinmetall KF-51 Panther. Ono to vypadá poměrně jako modernizovaný tank Leopard 2. Tady je třeba uvést, že vlastně tank Leopard 2 vyrábí firma Krauss Maffei Wegmann. Aktuálně se mluví o tom, že by naše armáda dostala 15 kusů starších typů verze 4 výcvikové verze, vlastně teda už jenom pro výcvik s možností teda potom do budoucna nakupovat a tak dále. Uvidíme, jak to celé dopadne. Je to poměrně reálné řešení, je třeba dodat, protože my vlastně výrobu tanků nemáme, tady se plácáme s 30 po druhé modernizovanými tanky, nic se proto za 30 let téměř neudělalo, takže ty Leopardy mají určitou hodnotu, je to relativně smysluplné a je to asi nejlepší možnost, protože kupovat francouzské Leclerky to nejde, tam je linka zastavená, o britských Challengerech rovněž nemá smysl se bavit, ty se motají kolem vlastně stále modernizovaných tanků a výroba už neexistuje. Americké Abramsy jsou strašně velké, strašně těžké, když řekněme, mají taky nějaké své výhody, ale zajímavé je třeba, že používají německé kanóny. Jo, takže stejné jako Leopard 2. No a ten typ KF-51 je zajímavý, já jsem se na to koukal a tak mě napadlo, že vlastně Němci realizovali spíše jako souběhem okolností, ne, že by to snad okopírovali, ale realizovali vlastně ruský projekt Černý orel. To byl tank, který byl vyvinutý v Omsku a byl to tank, který byl ve své době patrně nejlepší na světě, to jsme v 90. letech a v zásadě by se dalo říct, že to možná platí dodnes. Ten tank měl zásadní změnu. Bylo tam změněno automatické nabíjení z těch dvou karuselů dělených nábojů. Byl tam úplně nový nabíjecí automat a vlastně munice byla vezena v zadní části věže v kontejneru, který snačil dokonce odpojovat. Oni těch tanků vyrobili, teď si nejsem jistý, jestli 12 nebo 20. Občas jsou vidět na veletrhu Armia, tam je ukazují při dynamických ukázkách, to já mám třeba nafocený dokonce ten tank. A musím říct, že to je tank, který já osobně bych hodnotil možná i lépe než tu slavnou armatu, protože tam mě stále připadá jako takový přechodový typ. A v podstatě, když se podíváte na ten německý typ KF-51, tak to řešení je úplně stejné. To znamená, vpředu v tanku je řidič, ve věži jsou teda velitel a střelec, nebo spíš operátor zbraňového systému, by se dalo říct. A vzadu ve věži je automatický nabiják. To znamená, je to vlastně druhý tank, nebo třetí tank, když to řeknu přesně, na západě, který má automatické nabíjení kanonů. První byl francouzský lehký tank AMX-13, který už měl takový zajímavý nabíjecí systém dvou revolverových bubnů po 6 nábojích. A tam to měli vyřešené jednoduše, protože se tam nepohyboval hlaveň proti věži, tam byla hlaveň pevně upevněná do věže a celá vrchní část věže se kývala, no ale tím, že byla hlaveň upevněna do věže, tak tam nebyly žádné problémy s nasouváním do osy hlavně těch nábojů. Ten tank sloužil docela dlouho, ta věž se pak používala také u vlastně rakouského
lehkého tanku Kirasier, jako kdo by ten tank chtěl vidět in natura, tak je v soukromém tankovém muzeu ve Smržovce u Jablonce, které patří mému kamarádovi Jardovi Janouškovi. No, další tank byl francouzský Leclerc, který teda byl v podstatě, se mluví o tom, že to byl nejlepší evropský tank a řešila se možnost tedy vlastně umístění věže tanku Leclerc na podvozek tanku Leopard, to předváděli před 4 roky na Eurosatory. Francouzi snad od toho projektu evropského tanku ustoupili. No a takže Němci u Rheinmetallu, který mimochodem vyrábí tank kanony i pro Krauss-Maffei Wegmann, to znamená pro výrobce Leopardů, a vlastně jeho kanony používají i americké tanky Abrams, tak se rozhodl vlastně vyvinout nový kanon ráže 130 mm, a to je poměrně dost důležité. Ono se může zdát, že teď máme kanony teda zavedené ráže 120 mm v rámci NATO, 125 mm v rámci ruské armády, to znamená tanky T-72, T-80, T-90, armata patrně také, tam bohužel v té výzbroji to nebylo dotažené, ono se dlouho předpokládalo, že v armatě bude taky 130 mm kanón a nakonec tam není, možná, že se to bude celé měnit, anebo že někdo se třeba v Rusku zpamatuje a oživí teda výrobu toho Černého orla, ale dost pochybuju. Takže ten 130 mm kanon má samozřejmě podstatně vyšší účinek v cíli. Tam je třeba dodat, že průměr té hlavně o těch pár milimetrů znamená poměrně velký nárůst hmotnosti střely, protože to tam roste exponenciálně samozřejmě. Při vysoké délce hlavně ta těžká střela bude mít obrovskou ústěvou rychlost a tím pádem by to byl zároveň nejúčinnější evropský tank na bojišti. Když tomu přidáme kvalitu německých zaměřovačů, která je známá už z doby druhé světové války, kdy jim to záviděli průmysloví Američani, tak skutečně ten KF-51, mimochodem to 51 znamená hmotnost toho tanku v tunách, tak by skutečně byl aktuálně, pokud dojde teda k sériové výrobě samozřejmě, nejlepším tankem na evropském bojišti. Jak jsem uvedl otázkou, je armata, tam se asi ale dále co sdělat, ta koncepce je úplně jiná. Ale tady tento tank je prvním velkým krokem vpřed. A jak říkám, vlastně Němci realizovali projekt Černý orel, který vypadal vlastně koncepčně úplně stejně. Já jsem se chtěl ještě zeptat na tu Moranu. Já jsem se dočetl, že naše paní ministryně zvažuje, že bychom mohli tu Moranu, tu houfnici, posílat jako pomoc ukrajinské armádě. No, to jsou nápady, které opět ukazují odbornou úroveň paní ministryně. To vozidlo je v prototypu, tím bych začal, takže než by se nabíhala a výroba bude dávno po válce. Toto je skutečně vidět odbornou úroveň našich ministrů, ale to je jeden vedle druhýho. Jo, na to se nedá koukat. To jsou dětinské nápady. Lze očekávat, že válka na Ukrajině by mohla skončit nějak do 2 měsíců, se dá předpokládat. Dnes to vypadá už tak, že Ukrajinci mají zhruba dvojnásobné ztráty proti Rusům a Rusové to tam dost surově válcujou, protože konečně si přestali hrát na hodného Vladimíra a začali bojovat na tvrdo. No, takže ono, pokud teda si odmyslíme zprávy z propagandistických pracovišť mezinárodního lichvářstva značky Česká televize, Český rozhlas a Seznam, no tak jak začneme uvažovat, tak výsledek je takový, že se ukrajinská armáda v podstatě začíná v některých případech hroutit. To, že jim tam valí zbraně ze všech stran, jak šílení na věci, tak moc nemění, protože jestliže vemete lidi, kteří nebyli u armády, nebo záložáky, kteří někde cvičili s nějakými ručními zbraněmi sovětské výroby z 50. let, no a najednou jim dáte nějakou jinou výzbroj a chcete je za den vycvičit, navíc značnou část té výzbroje Rusové zničí ještě vůbec, než dorazí na bojiště, no tak to nemá hlavu patu. Já můžu zopakovat jako
před pár dny to vlastně to potvrdil generál Šedivý, který se radši moc ani neuzývá, aby za sebe nemusel dělat blbce, když to řeknu na rovinu, a kecat, že Ukrajina zvítězí. Tak ten to řekl jasně, že ta přemíra zbraní je nevýhoda. Já jsem to už je taky není zrovna včera, uváděl, že Ukrajina zbrojí asi jako arabské země. Výzbroje každý pes jiná vést, to znamená každá výzbroje jiného výrobce, na nic nejsou vycvičení vojáci. A ono navíc jako oni nejenom každý typ, ale v každé druhu výzbroje, ať je to dělostřelectvo, ať jsou to raketové systémy, jsou to protitankové řízené střely, oni mají tak šílené spektrum typů, že podle mého názoru to nemůžou zvládat jak z hlediska výcviku, tak logistiky. Takže to je naprosté marnění a vyhazování výzbroje. Kromě toho se tam ta výzbroj krade. Jako v Idlíbu, v rámci Islámského státu už se prodávají americké protitankové komplety Javelin po 15 000 dolarech. Valí se tam ruční zbraně z Ukrajiny. Nakonec máme poznatky z hlediska našich hranic a slovenských hranic, že Ukrajinci, případně Ukrajinky, pašují pistole a rozmontované kalašnikovy na slovenské a naše území. Takže to tady skutečně se našemu panu ministrovi vnitra zadařilo neuvěřitelným způsobem, a když se ještě pak dozvíme, že tady je jakýsi neveřejný rozkaz, aby se Ukrajincům přehlíželi různé krádeže v obchodech a podobně, tak jsme to opravdu dopracovali daleko. Zajímavé bude až těmi ilegálními zbraněmi, nedej Bůh, dokonce těmi, co jsme tam poslali od nás slavnostně a pitomně cestou paní ministrině, se tady začne páchat trestná činnost. To nebude mít chybu. Co pak já se obávám, že ani ne tak u nás, snad doufám a věřím tomu, ale ty Javeliny, no to by se divili, kdyby to tam ty Arabáši z toho ISIS, kdyby to do nich začali pouštět. Ale to se všechno stát může, že jo? A ten Javelin se dá použít jak proti tanku, tak proti letadlu. Jo? On má akorát tu nevýhodu, že je poměrně takový rozměrný a ten střelec je dost odkrytý při odpálení, ale jako účinek to má. A jako když si s tím někdo stoupne 2 kilometry od letiště, tak s tím úspěšně sestřelí dopravní letoun. Stejně jako s protiletadlovou střelou, protože ten dopravní letoun je natažený na klapkách, letí pomalu, takže to není problém s tím sundat. Já se vrátím ještě k těm našim zbrojerským firmám. Já jsem se dočetl, že zbrojovka Uherský Brod, myslím, že to je, nebo Uherské hradiště, teďka si to pletu. Ne, Česká zbrojovka Uherský Brod. To je, takže koupila vlastně firmu Colt. Že koupila firmu Colt. To je pravda, ano. Colt už dávno zkrachoval, takže byla otázka času, kdo se toho zmocní. Tam nejde ani tak o tu firmu, a tam jdou ty patenty, pokud ještě teda vůbec mají platnost. To krytí těch patentů, a jsou tam samozřejmě nějaké výrobní prostředky patrně a tak dále, nějaký personál, takže to jako není až tak špatný kauf, a hlavně je to teda úžasná značka, že jo? Přesně. Připomeneme si, že kdo byl vlastně Samuel Colt, on to byl vlastně plavčík, námořník, který si údajně teda podle legendy vymyslel a vyrobil první vzorek revolveru ze dřeva. No a na základě toho založil slavnou značku výrobu revolverů, vlastně první velkovýrobu revolverů, které se pak úspěšně uplatnily, především teda samozřejmě ve Spojených státech, za občanské války, už teda předtím, už před občanskou válkou v bojích proti Indiánům, no a postupně ta firma vyráběla další věci, že jo, naši legionáři používali ku příkladu kulomety Colt, jo, to byly takové trošku lehčí, řekněme, kulomety, s pásovým nabíjením. No a následně ta firma vyráběla všechno možné, prostě od pušek až po malé pistole, pokud se nemýlím, tak 9mm pistoli Colt měli sebou dokonce i naši parašutisté, když šli na Heidricha. Jo. To jsem nevěděl, já jsem, že měli Colty. Nebyl to revolver, byl to pistole. Dost slabou a v rámci, oni tam měli dokonce nějaký 6,35, to bylo úplně směšný, co se tam předvádělo, a ten Colt byl vlastně jejich nejsilnější kapesní zbrání.
No, teďka, já nevím, určitě to víte, že se udělala výstava k Heidrichiádě a ten zadavatel to označil, ten projekt Přepište dějiny, a já jsem tam teda nebyl, ani jsem to neviděl, a jenom jsem četl ty komentáře, a je to něco hrozného, jak se opravdu tady přepisují dějiny. Pamětníci téměř nejsou. My, kteří jsme s těma pamětníky byli v úzkém kontaktu, i to byli naši rodiče, že jo? Tak my už taky pomalu vymíráme, takže takhle přepisují dějiny. A není to ta výstava, co jsme mluvili o Krausovi? Já si myslím, že to je něco jiného. Tohle to byl nějaký Stehlík, historik Stehlík, ale Eda není, Stehlík? Není to ten Eda Stehlík, právě ten by se k tomu nepropůjčil. Je to úplně někdo jiný, jenom schodamento je. Právě já jsem se taky díval, jestli to není Eduard Stehlík, a ten to není právě. Kamil, myslím, že se jmenuje. A kde to je ta výstava? V Praze. Mluvila o tom Bobošíková. A já paní Bobošíkovou jako moc nemusím, ale tady ukazovala ty nesmysly, co tam jsou, tak ten pořád se mi líbil, ten, co to k tomu věnovala. To je pravda. No jo, no tak ona potřebuje vytvořit falešný dojem vlastenectví, přestože je to hlásná trůba Babiše a pražské havlérky. No. Bohužel lidi jim to žerou. Já stále říkám, že my to dotáhneme tak daleko, že jednou přijdou Hitler a Heydrich a začnou tady populisticky žvanit a lidou budou nadšení mu říkat a náš Adolf. Bohužel. Další téma, kterých jsme byli domluveni, tak vy jste chtěl hovořit ještě o něčem, abych vám nedal téma jiný, než máte připravený. Tak. No, já jsem chtěl probrat drony, což je poměrně zajímavá věc na Ukrajině. Ještě bych v rychlosti připomněl jednu věc. 25. června, pokud se nemýlím, v sobotu je opět akce Bahna ustrašit ve vojenském prostoru. Takže uvidíme, jak to tam bude vypadat. Údajně to tam nebude spolitizované, nebude se tam mávat ukrajinskými vlajkami, takže tam můžou přijít i slušní lidé. Ano. Jo. Pokud se tam teda nebude spát příliš mnoho politiků našich současných vlasteneckých úvozovkách, samozřejmě, no ale tak když tak je přehlédněte, odplivněte si. Jinak taková perlička, dneska jsem četl, kolik těch vrcholných politiků současných ukrajinských si kupuje v Kštádu ve Švýcarsku, to je exkluzivní adresa, Kštád, tam jsou sami milionáři, tam třeba má sídlo Sereš, měla tam ten sídlo. Ten už tam asi nejezdí. To nevím. Tak tam si kupují sídla, třeba ta ukrajinská ombudsmanka, která tam lhala o těch sexuálních násilnostech Rusů a pak to musela odvolat a vyhodili jí, tak ta si tam koupila takovou menší nemovitost z 12 metry za 10 milionů dolarů. Krása, ne? Jako z Ukrajiny se momentálně vyváží nakradené peníze, to je přece i u nás, že jo? To jsou ty tašky s milionama dolarů. Ano. Naše republika se stala pračkou špinavých peněz Ukrajiny, podle mě to už bylo předem domluvené. A nejenom já, naše republika, jak vidíte, prostě to, co se na Ukrajině rozkradlo za 30 let, jak tam zbídačili a zvotročili lidi, udělali z nich úplný nevolníky, bílí negry, jak já říkám, no tak ty nakradený peníze z těch zlodějů na korupce a podle toho teď v té válce se krade ještě víc, tam ukradnou, co vidí každej, no tak to se vyváží do Evropské unie a případně teda do Švýcarska, které má to štěstí, že v ní není. No a tady se to teda propírá, protože se všichni zavírají oči, že se sem valí peníze, Ukrajina chudne a Ukrajinci jdou do masomlínku pod ruskou palbou. No, takže to je ta realita, to je prostě ta sláva Ukrajiny. Já to podporuju lidé jako Fiala, Černochová a podobně. Jinak nějak ze začátku pořád psali o těch dronech tureckých Bayraktarech a najednou se o tom v tom mainstreamu přestalo psát, oni jim došli? No, oni údajně Rusové sestřelili už 90. Aha. Což je jako docela šupec, když si vem, že ten dron stojí, já nevím, teďko z hlavy
Z hlavy nevím. Já se podívám, jestli tady někde najdu podklady. Bayraktar. 5 až 15 milionů dolarů kusově nebo systémově. Tak jako když je to systémově, tak on je to jeden dron, teda několik dronů na jednu řídící jednotku. Jo? Ale stejně jako 90, to je šílený množství. Jo? To je vidět, že to není taková sláva. Jak si všichni mysleli, Turci dobře vydělali, no, protože ty drony pro Ukrajinu jim údajně platili Američani, takže Turci to zaplacený mají. Američani si tam můžou jít pozbírat ty zbytky, můžou si s nima zatopit ekologicky. Naše armáda drony nemá nebo má? Naše armáda velký drony tohohle typu nemá. My máme akorát, my jsme měli takový menší dron, ale ještě relativně slušný Sojka, to je vyřazený. To vyvíjel náš výzkumák v Praze. Byly asi 3 nebo 4 verze, on vlastně ten vývoj končil v roce 1990. No a jinak máme samé takové malé průzkumné typy. Tady je vlastně výběrové řízení vyhlášené na nové drony. Právě já to chci namířit tím směrem, tu informaci o dronech. No, takže vlastně, když vidíme vývoj za posledních asi tak 50 let, tak zjišťujeme, že ta válka se do určité míry robotizuje, ale na druhé straně zase vidíme to, co potvrzuje slova jednoho amerického generála. Bohužel on se nepodepsal, ale řekl, že ve chvíli, kdy začíná boj, tak je dobré vypnout obrazovky a chopit se pušek. Myslím, že ten člověk měl velkou pravdu. Protože tady se čekaly zázraky elektroniky a vojáci 21. století a ono to tak nějak úplně všechno nefunguje, jak si všichni mysleli. Ani s těmi roboty to není tak žhavé. Ono můžeme začít už tím, co je a není vlastně ten dron a robot a tak dále. Vlastně ty drony to jsou bezpilotní letouny nebo bezpilotní bojové letouny. Já nebudu tady vyhazovat ještě anglické překlady, abych nezdržoval. Ale v podstatě je tady otázka, co je bezpilotní letoun. Já dávám dohromady knížku na tohle téma. A tak jsem si uvědomil vlastně základní věc. Mluví se o bezpilotních letounech, ale to vlastně nemá hlavu a patu. Protože bezpilotní letoun je letoun bez pilota, to znamená, že ho nikdo neřídí, jenomže ten dron je řízený. Je řízený ze země někým. Aspoň po určitou dobu svojí mise od startu do přistání je řízený. To je první věc. Druhá věc, to, že je bezpilotní, je naprosto logické, protože dronů se vyrábí stovky typů. Ale těch, co by unesli člověka, je doslova by se dali spočítat na prstech obou rukou, bych řekl. To znamená, že logicky jsou bezpilotní, ale je otázka, jestli létající prostředek, který má pilota na zemi, je bezpilotní. Jo, takže to je taková filozofická otázka, no, kdybychom se ještě dali do právních otázek použití těchto prostředků, tak bychom tady byli do rána. Ale nevadí. Takže to je takový začátek. No, já bych k tomu udělal takový malý historický exkurs, aby vlastně posluchači získali nějaký přehled. Vlastně první robotický prostředek historicky bylo torpédo v 19. století. V zásadě není důležité, jestli to bylo torpédo Lupis nebo Whitehead. Obojí se vlastně vyrábělo v bývalém Rakousku, nebo Rakousko-Uhersku přesně řečeno, a v jeho teda jižní okupované části de facto, kde byla okupovaná oblast takzvané Raguzy a podobně. A proč? Protože torpédo má mechanismy, které ho udržují v rovné směru a v určité dané hloubce. A tím pádem je to vlastně první systém, který je nějakým způsobem ovládaný. Následně se tam dávaly i programy a podobně, o současnosti nemluvě. Co se týče vlastně létajících bezpilotních prostředků, no, tak ty se objevily první pokusy za první světové války, a to ve Spojených státech a v Německu. Němci vlastně vyrobili něco jako bezpilotní letoun svrhávaný ze vzducholodi, zatímco Američani vyrobili skutečně jednorázový bezpilotní letoun, dokonce jich postavili sérii, který nazvali Kettering Book, což je teda mimochodem Schwab.
A byly to takové malé dvouplošníky se spalovacím motorem, ve kterých byla nálož, mělo to vlastně gyroskopický stabilizační systém časování a mě chtěli tím napadat ve Francii německé pozice. Nakonec se o to upustilo, protože za prvé se blížil konec války a za druhý zjistili, že ta přesnost je naprosto zoufalá v rámci tehdejších možností. No, v meziválečném období se vlastně objevily první cílový letoun, a to byl takzvaný Quibi, a který se používal v rámci britského letectva k výcviku. Mimochodem s ním cvičili i naši piloti, a to jak stíhači, tak bombardéři. To letadelko vlastně byl standardní cvičný dvojplošník, který byl vybavený dálkovým ovládáním, a řídil ho nějaký operátor na letišti a piloti trénovali útoky na toto letadélko. Používalo se vlastně i celou druhou světovou válku. No, za druhé světové války se objevil podstatně modernější, teda proudový jednorázový dron, což byla takzvaná letounová střela německá V1. V tom je právě rozdíl, máme tedy drony, které se dají použít opakovaně, což jsou teda většinou drony cvičné, anebo drony průzkumné, s těma cvičnými myslím cílové, pokud je teda někdo netrefí tak dobře, že úplně zničí. A potom je druhá skupina, což jsou drony bojové, no a ty jsou zase jedno a vícenásobně použitelné. Ty jednonásobně použitelné jsou vlastně řízené střely. Akorát, že jsou pomalejší než rakety. A ty vícenásobné, to jsme tady mluvili, to jsou různé ty větší typy, které jsou používané v současné době nad Ukrajinou, byly používané ve válce mezi Arménií a Azerbajdžánem, v Sýrii, v Iráku, v Afganistánu a tak dále. A takže poválečný vývoj se víceméně zbavil těch bojových dronů na jednorázové použití a až v 80. letech v poválečném období se používaly vlastně jenom cvičné drony, a to s pístovým pohonem, menší typy, vesměs to byly americké produkty. A teprve v 60. letech se objevily proudové typy. Těch bylo povícero, já bych uvedl jenom jeden, tehdy sovětský Lavočkin 170, a to proč? Protože se používal jako cílový typ pro naše piloty, kteří cvičili na MIGách 23 a pro naše protiletadlovce, kteří jezdili střílet do tehdejšího Sovětského svazu na střelnice. V obou případech se používal tento dron, vypadalo to jako docela obyčejné letadlo s přímými křídly a pod trupem to mělo zavěšený proudový motor. Jako zajímavost bych uvedl, že vlastně ten proudový motor první verze byl náporový, což byla svým způsobem rarita, moc jim to nefungovalo, tak potom použili zjednodušený motor z MIGu 19. Jenom bych dodal, že samozřejmě v té době existovaly i proudové typy, řekněme vysokorychlostní, na rozdíl od tohoto, ale tam je velmi složité rozlišení, protože Američani třeba používali Mace Matador typy, příkladu. To byly vlastně opět tedy bezpilotní letouny neboli drony, ale byly to jednorázové vlastně strategické řízené střely s jadernými hlavicemi, protože tehdy ještě nebyly vlastně ty dnes známé a používané typy. Že to byly skutečně křídla té letounové střely s jadernými hlavicemi. Myslím, že jedna z nich je vystavená v Berlíně v Gatově v Leteckém muzeu, pokud byste to chtěli vidět. No a rozvoj takových těch malých vrtulových typů, ten vlastně se datuje někdy od 80. let minulého století z hlediska průzkumu. Máme už vyřazené cílové letouny, máme vyřazené velké průzkumné typy a ty menší typy z vrtulí, které některé vypadají jako přerostlý model, některé dokonce ani nepřerostlý, no tak ty se začaly objevovat v 80. letech na bojišti na Blízkém a Středním východě, kdy Izraelci je použili jako průzkumné typy v 80. letech. Údajně úplně první typ se objevil
Je to zajímavé, že to byl vlastně typ od firmy EAI, která se teda tehdy ještě tak nemenovala. A ten se údajně objevil už za války Jom Kippur, to znamená údajně tedy v roce 1973. Tehdy měli Izraelci vlastně jednu firmu, která vyráběla tyhle průzkumná letadelka, jinak používali třeba americký proudový typ Firebee. A potom se ta firma rozdělila v dalším vývoji na státní firmu EAI a na soukromou firmu Elbit. Já tohle říkám z jednoho prostého důvodu, protože vlastně EAI a Elbit jsou konkurenti z hlediska dodávek dronů do naší armády, případné teda, pokud to bude schváleno a tak dále. No a použití těch vrtulových dronů, a to k průzkumu a následně tedy k útokům na pozemní cíle, no to se rozšířilo a zvláště tedy za války proti Iráku a proti Afganistánu, kde se prezentoval především tedy americký typ Predator. Jinak mezi tím se byly také nasazeny různé průzkumné drony, třeba v Bosně, v Kosovu a tak dále. Já bych ještě teda zpětně si dovolil připomenout, že Američani používali průzkumný typ, jak jsem uvěděl, Ryan Firebee ve Vietnamu, tam jich tam vykonali stovky letů tyto průzkumné drony. Nakonec je dokonce i začali zbrojovat. A je tu jeden důležitý fakt v rámci programu Mustang. Američani zkoušeli souboj dronů se stíhacím letounem F-4 Phantom a v rámci jednoho letu vždy při několika soubojích opakovaně vyhrávali ty drony, což je poměrně varovná záležitost, protože jsme někdy v 70. letech minulého století a už tehdy ty tehdejší drony dokázaly porazit proudový letoun, tehdy moderní, třeba dodat Phantomy se vlastně objevily za války ve Vietnamu. Dneska jsou ve většině zemí už vyřazeny z výzbroje nebo ve Spojených státech ještě nějaké dosluhují právě jako létající terče. No a takže ty vrtulové typy se začaly prosazovat a oni mají vlastně dvě základní koncepce. Já se nebudu zabývat velkými proudovými typy, které například začíná používat americké námořnictvo jako X-47 nebo britský typ Taranis a nebo ruský typ Ochotník, to jsou nesmírně drahé typy, velké, které mají téměř nebo blízko zvukovou rychlost, když ne blízko, tak relativně blízko zvukovou rychlost, většinou mají tvar delta samokřídlo, to je, tam je cena prakticky na úrovni normálního bojového letounu, to bychom asi nezvládali ani jako stát, a zvláště kdyby nám nějaký sestřelili, tak by se pojišťovny hroutily, takže to asi ne. Takže my potřebujeme spíš univerzální typ a tyto typy se prosazují úspěšně po celém světě. Největší reklamu tedy získal Bayraktar, i když ta reklama není tak úplně poctivá, protože on je viditelný, protože byl nasazený a protože je levný. Vlastně zemí, která, na které stojí vývoj této kategorie univerzálních dronů, je Izrael. A jsme zpětně u těch dvou firm, které jsem uváděl, to znamená EAI a Elbit. Třetí zemí jsou Spojené státy s typem Predator. Ten je poměrně známý. Je třeba říct, že Predator a letouny Hermes od Elbitu mají hodně společného koncepčně. Zatímco EAI je koncepčně jiný. Tady se ty konstrukce těch letounů dělí na dvě vizuálně dobře odlišné skupiny. Jedna z nich má klasický trup, tenká křídla, v podstatě to vypadá téměř jako větroň. Všechny tyhle ty drony mají většinou velmi dobrou klouzavost, takže by se mohly v zásadě pohybovat v termice a nemusí používat ani motor, uspoří, mají menší vyzařování tepelné, menší hluk a tak dále.
a mají tlačnou vrtuli. Ty tlačné vrtule jsou preferovány proto, že v přední části toho dronu bývá řada různých elektronických systémů, které potřebují vidět, zaměřovat a tak dále. Takže z tohoto hlediska je lepší, když se tam nemotá nějaká vrtule a nevrčí tam hned u toho nějaký motor a podobně. Druhá koncepce, což je tedy IAI, je takzvaná gondolová. To je koncepce známá už z doby počátku letectví a má řadu výhod. Je dána tak, že trup je krátký, na jeho konci je tlačný motor, ale letadlo nemá ocasní část trupu, ale od křídel dozadu vedou nosníky, od každého křídla teda obvykle jeden, a které jsou spojeny vodorovnou ocasní plochou, takzvanou VOP, která obvykle slouží část dní nebo celá, to už záleží pak na koncepci, jako výškové kormidlo. No a na konci každého toho nosníku, který jde od těch křídel, je svislá ocasní plocha, která opět slouží jako směrový stabilizátor a zároveň její část obvykle jako směrové kormidlo. Tato koncepce se velice rozšířila. Je to třeba zrovna ty Bayraktar také, že Bayraktar není v zásadě nic jiného než dobrá slušná kopie izraelských typů s nakoupenými motory, elektronikou a tak dále. Oni ty Turci vlastně vyrábí jenom to letadélko. A to zároveň tato koncepce připomíná německý průzkumný letoun Focke-Wulf 189 z druhé světové války, který je známý jako Rám. Tenhle letoun nebyl nějak rychlý, ale byl velmi obtížně sestřelitelný, díky téhle koncepci měl velkou výdrž a tak dále. Konec konců stejnou koncepci měl vlastně náš jediný sériově vyráběný prozatím armádní bezpilotní letoun Sojka. Opět gondolový typ, nosníky od křídel, tlačný motor. Navíc tato koncepce, na rozdíl od těch Predátorů nebo od Hermesů, od Elbitu, má jednu výhodu z hlediska aerodynamiky, protože ten tlačný motor gondolové konstrukce, v tomto případě teda mluvím o izraelském typu Heron od IAI, ofukuje ty vodorovné i svislé ocasní plochy a tím se zvyšuje výrazně jejich účinnost. Je velký rozdíl, jestli v přitlačném uspořádání máte vrtuly před anebo za stabilizačními a řídícími plochami. Můžeme to přirovnat k lodi nebo k ponorce. Pokud máte na lodi lodní šroub a za ním kormidlo, tak to kormidlo je podstatně účinnější, než v případě, že ho máte, to kormidlo před lodním šroubem. Je to logické, protože vlastně ta voda, stejně jako tady ve vzduchu, stejně je to ve vzduchu, že ta voda vám vlastně ofukuje zvýšenou rychlostí ty řídící, případně stabilizační plochy a má tudíž větší účinnost. U ponorek se to někdy nedělá, protože tam zase vznikají šumy a tak dále, ale jako já to znám jako z praxe lodního modeláře, kdysi i leteckého modeláře, a můžu vám říct, že taková plovoucí kormidlo nebo plovoucí řídící plocha u letounu je daleko lepší než jiné řešení. No a dalším faktorem z hlediska porovnání těch dronů klasické a gondolové konstrukce je jejich radiolokační odraz. No samozřejmě letadlo, které má jenom polovinu trupu, má podstatně menší radiolokační odraz. Dále, jestliže má poloviční trup, no tak poskytuje poloviční cíl, a to jsme zpátky u toho Rámu, který byl nenáviděn stíhači, jak tedy na západní, tak východní frontě. Mimochodem ho používal jako svůj osobní letoun německý maršál Kesselring. Tak tento letoun se špatně sestřeloval právě proto, že tam byla poloviční možnost standardní palby na trup. Obvykle se tedy střílí s určitým předsazením před pohyblivý cíl ve vzduchu, no ale pokud špatně namíříte, tak můžete střílet po celém trupu letounu, když to jde dobře. Ale když to nejde dobře a máte zpoždění,
No tak u letounu s gondolovým trupem vám trup končí a pak ustřílíte akorát do vzduchu, nebo jak se říká pánu bohu do oken. Navíc ty gondolové typy mají ještě jednu výhodu. U některých konstrukcí se dají vlastně celé ty gondoly vyměňovat a k tomu se přimontují jenom ta křídla a ty stabilizační plochy. Nehledě ten je na další věc. Poloviční trup, poloviční cíl, poloviční škody v případě zásahu. Ty trubky, co trčí do zádu u letounů typu nebo výrobní řady Heron, ať už jsou to větší nebo menší, no tak ty jsou vlastně úzké a špatně se sestřelují, se teda vůbec zasahují čímkoliv a působí na ně minimálním způsobem třeba tlaková vlna při explozi nějaké hlavice. Takže když se podíváme na koncepci těch letounů, tak se jako výhodnější jeví koncepce gondolová, kterou používají letouny Heron. Já bych ještě se tady podíval, já jsem si tady někde napsal, kde je máme. Základní takticko-technická data letounů, které by se mohly objevit v rámci výběrového řízení pro naši armádu. První je teda ten turecký Bayraktar od firmy Baykar. Tady je spíš jako možností nějaká zvýhodněná cena, ale jak říkám, je to přeci jenom, je to kopie a ta kvalita, je to asi tak, jako když se rozhodnete, jestli si máte koupit Trabanta nebo Škodovku. No. Takže zajímavé je, že většina těch letounů má poměrně slabý motor, to je dané tím, že mají vlastně, jak jsem říkal, jsou to takové téměř motorizované větroně, oni se pohybují i relativně nepříliš velkou rychlostí, málo který překračuje 200 km v hodině. I když je třeba říct, že teda ten největší Heron od firmy EI, ten teda dokáže uhánět 300, ale ty menší typy jsou skutečně maximálně kolem 200 km v hodině, ale i při slabých motorech, třeba ten Bayraktar má 75 kW, co je 100 koní, to je motůrek na tak velké letadlo, a dokáže na druhé straně ovšem díky tomu slabému motoru, který má vlastně tím pádem taky poměrně menší spotřebu pohonných hmot, tak vydrží vzduchu 27 hodin. Jo. To je právě výhoda té koncepce, že ta letadla létají pomalu, létají úsporně a mají navíc jako velké široké spektrum použití. To není jenom otázka, že někde bombardují a střílejí, ale to je i otázka použití v civilu na všechna možné účely, počínaje kontrolou hranic přes dopravu různého materiálu, přes elektronický boj a tak dále. To spektrum je velmi široké. Takže když se podíváme celkově na tu nabídku, tak nám nakonec vychází, a dokonce i z hlediska statistiky ztrát je třeba dodat na bojišti, protože i to je samozřejmě podchyceno, kolik letounů, které firmy, bezpilotních letounů, teda které firmy bylo vyvezeno kam a bylo kde sestřeleno a zničeno. Tak z té nabídky, která se dá uvádět typy, tedy jak jsem uváděl Bayraktar, pak je to trošku větší turecký typ Anka, což je kopie letounů od Elbitu, pak je to Heron izraelský, Hermes izraelský, americký Predator. S tím Predátorem se moc nepočítá, on je poměrně drahý. Takže skutečně to vychází, že výsledkem by měl být souboj těch dvou izraelských typů. No a tady, když se podíváme na koncepci, když se podíváme na ztráty a když se podíváme na fakt, že firma EI, Israel Aircraft Industries, je státní firma, což je poměrně důležité, protože je stabilní a protože samozřejmě tam jsou možné ty smlouvy vláda bez různých šíleností a byrokratických buzerací Evropské unie, tak vychází nakonec jako nejlepší typ Heron od firmy EI. Někdo se zeptá, jestli ty drony vlastně potřebujeme. No, oni ty drony s tou výzbrojí mají jednu výhodu. Za relativně
relativně levný peníz nám nahrazují to, co nemáme. My máme poměrně slabé letectvo. My máme 30 zastaralých tanků. My máme jeden neúplný dělostřelecký pluk, my nemáme jediný raketomet. A když se podíváme na realitu, tak 60% palebné síly současné armády na bojišti tvoří letectvo. A do toho letectva nesporně spadají i tyhle ty velké bojové drony. Takže se dá říct, že v rámci různých nákupů, pokud k ním teda dojde, pokud vůbec to bude možné v rámci té krize, do které padáme, mimo jiné díky naší skvělé vládě, tak to vypadá, že patrně nejvhodnějším typem je skutečně typ Heron od společnosti EI. Takže to je to asi, co jsem chtěl tady říct. Pokud by k tomu byly pak dotazy, tak uvidíme. Koukám, že nám utíká čas, ale já jsem se chtěl jenom zeptat, co říkáte na to, jakým způsobem se u nás nakupuje vojenská technika. Já se bojím, abychom my jako americký ocásek nesáhli nakonec po těch nejdražších predátorech. To je u nás je možné bohužel úplně všechno. To je ten největší problém, to tady předvedl vlastně bývalý ministr Metnar, že můžeme opět zopakovat dokola nákup zemědělských pick-upů místo vojenských vozidel, nákup předražených téměř o 100% kulometů minimi, nákup zastaralých vrtulníků A1Y. No, tam jako není co dodat. Jeden by čekal, že paní ministrině Černochová první, co udělá, podá trestní oznámení a bude teda stíhat tuhle příšernou lumpárnu. To nemluvím teda o tom svinstvu, co provedla armáda teda firmě SVOS. A ku podivu se nic neděje, všichni jsou spokojení a ex-ministr Metnar je dokonce předsedou braného výboru sněmovny. Takže mně to tak připadá podle toho starého amerického přísloví spolu kradli, spolu viseli, tak to možná jako je platné ve Spojených státech, ale u nás to spíš vypadá spolu kradli, spolu vládli. Je to tak. Je to hrozný, je to ostuda, ty akvizice do armády, je to dlouhodobý problém, ale myslím, že teda Metnar se skutečně předvedl. Já bych jenom ještě dodal, že už to tady upadlo, ale jenom pro upřesnění paměti nebo oživení paměti, že my jsme darovali, já to jinak neumím říct, než darovali Ukrajině zbraně za celkem 3,5 miliardy korun a teď má vláda rozhodnout za další zbraně za 700 milionů korun. Takže to bude 4. Už asi není co dávat. No právě. Patrně jsme tam vyvezli všechno, co se vyvezt dalo. Ale problém je v tom, že se tam hlavně vyvezly ty pěchotní zbraně. Jo. To je problém. Ono je rozdíl, jestli tam nějaká firma něco prodává, tak to je obchod. Dobrý, přijdou nám za to peníze, snad. Ale problém je v tom, že pokud se tam něco dává jako dary, tak bychom se neměli dostat do situace, že nám to tady budou pašovat zpátky nějací kriminálníci a budou s tím páchat kriminální činnost, nebo se s tím bude vyzbrojovat Islámský stát. Ono teda mimochodem, to je jedna věc, já jsem na to málem zapomněl, ale mohli bychom si položit otázku, kde jsou po 3 měsících ukrajinské zbraně. Protože ukrajinská armáda před válkou měla neuvěřitelné množství výzbroje. A přitom žebrá o 1000 tanků, děl, já nevím všeho, nakupují vlastně na dluh nebo dostávají darem hory výzbroje. Já vám teď, protože už je 20. hodina, já vám po přestávce přečtu, co měla vítězná ukrajinská armáda, která tak drtí ty Rusy všechno ve výzbroji, než začala válka. Nebudete se stačit divit. Tak jo. To se teda taky zvědavý, protože já tuto informaci vůbec nevím a neznám a zajímalo by mě to taky. Takže vážení přátelé, my si s panem Plodem dáme 4 hodinky přestávku, jako obvykle. Vy zatím můžete potom psát, už tam vidím, že píšete SMS. No, jenom, že ono asi toho času na otázky moc nebude. A teda takže? Jenom říkám předem. Takže moc nepište. Dobře. Psát můžete, ale jako jedině, že bychom nastavili čas. To zase nejde, protože na nás čekají další pořady a další studia. Takže my se zase ozveme ve 8:45 a já se budu těšit. Je po přestávce a já volám pana Martina Kollera. Slyšíme se? Slyšíme se. Takže ještě jednou dobrý večer.
A než začneme si povídat, nebo respektive než vy začnete povídat, tak já tady mám jednu žádost od paní Alice Tomkové. V sobotu 13. srpna od 10 do 19 se opět koná v Příčovech setkání vlastenců. A mohu vám, mám informace o tom, že tam nebudou ti propagátoři covidového šílenství, kteří byli pravděpodobně zaplaceni, což byla podmínka, abychom tam my jako Svobodné rádio přijeli. Takže my se tam taky objevíme, protože ti tam nebudou a budeme tam z toho dělat přímé přenosy rozhovorů s různými hosty. Takže to bylo jenom takové upozornění. 13. srpna opět se konají Příčovy. Tak pane Kolere, a teď už je to na vás. No, tak se podíváme na tu ukrajinskou výzbroj před válkou. No, to mě zajímá. Jak se vypařila. Takže tanky T-64B, T-72, T-84, 1818 kusů. Obrněná vozidla, většinou teda BVP a OT, 2985 kusů. Dělostřelecké systémy, 2800 kusů. Minomety 120 mm, 258 kusů. Raketomety 492. Řízené střely, teda operačně taktické řízené střely 12. A dále už se to neuvádí. A podíváme se ještě na letectvo, protože námořnictvo prakticky neexistuje. Tak letectvo mělo 485 bojových letounů. Ty Bayraktary se do toho nepočítají. Hmm. Takže pánové, a teď mě řekněte a dámy, kam se tohle obrovské množství, ty tisíce a tisíce tanků a obrněné techniky a dělostřeleckých systémů poděly v té vítězné ukrajinské armádě, když stále žebrají o zbraně. Ano, ano, máte pravdu, já jsem nedávno četl vyjádření prezidenta Zelenského, že potřebuje dodávky letectvo, stovky kusů, 500 tanků, dělostřelectvo, především těžké, takže nevím, kam se to podělo, že by to rozprodali. No, já si říkám, jestli to nakonec opravdu jednou stranu nedostávají od blbců z NATO EU a rovnou to neprodávají dál, to je první věc. A pak si za to kupují ty vily v tom Švýcarsku. No právě, to je hrozně. Já když jsem to četl, tak jsem tomu nechtěl ani věřit. A tam lidi nemají co jíst. No ano, ty normální Ukrajinci, normální, ze kterých udělali za 30 let úplné otroky a dobytek, ty nemají co jíst. No. Oni tam nemají mimochodem co jíst ani ukrajinští vojáci, jo, na frontě. Jo, hlavně, že furt píšou, jak Rusové nemají jídlo, vodu, uniformy, Rusové nemají nic a furt postupují. Ukrajinci furt vítězí a ty Rusové furt postupují, nějak to nechápu. No. A Ukrajinci měli tisíce tanků, bojových vozidel, pěchoty, obrněných transportérů, dělostřeleckých systémů a najednou je to všechno pryč a chtějí 500 tanků a 1000 děl a nevím co všechno, kde to nechali. To znamená, že museli dostat buď strašný nářez, když o všechno přišli. A to mě poslal kamarád informaci, že oni už před tou válkou odkonzervovávali všecko, co měli ve skladech. Jo, to znamená, že oni se na tu válku skutečně připravovali, že to nebyla tak úplně Putinova válka, jak se tvrdí. Že jim skutečně oni vytahovali ty tisíce tanků a odkonzervovávali je ze skladu a připravovali je k boji. Potom se nelze divit, že ten Putin šel do války. Jo, takže takhle to vypadá na Ukrajině a my jim budeme stále něco posílat, až dokud se to tam úplně rozsype a dokud se ty lidi nepřestanou vraždit a nepostřílí svoje velitele a nevykašlou se na to. Já jsem teďka četl na mainstreamu, myslím, že to bylo na Seznam zprávách. No jo, tak to je hlásná trouba. Ale ku podivu, pane Kolere, tam napsali, že u toho Severodoněcka tam ustupujou a že se svírají ty ruské jednotky stále uší a uší kotel. Takže přiznali, že tam dostávají na frak. No ono už jim totiž nic jiného nezbývá. Oni už jsou v situaci, že jsou na hromadě, řekněme si to na rovinu. A jako bylo by asi blbý, kdyby se najednou ta armáda rozsypala,
po té, co ještě hodinu předtím se vykládalo, jak vítězí. Takže tady je prostě vidět, že je zle nedobře s ukrajinskou armádou, kdy to oni tam chlapi tahají spoutaný do té armády, chytají jako zvěř, jo. Takže tady slyšíme neustálou propagandu, valí se tam nesmyslně zbraně, no a ty zbraně nakonec ukořistí Rusové ještě navíc teda, jo. Tak mě ale, pane Kolere... Možná, že nám je prodají zpátky. To je možný. To jsme jim tam poslali. Vysvětlete mi jednu věc. Já když jezdím přes Prahu, tak se všímám těch drahých aut s ukrajinskýma značkama. Všímá kde kdo teda. A jsou tam většinou mladí muži. Jak je možné, že nejsou na frontě? No, protože to jsou ty korupčníci, zločinci a podobně, kteří se přes tu hranici dostanou. I s těma nakradenýma penězma. Jak říkám, naše republika je dlouhodobě pračka různých špinavých peněz, především drogových, tady si nedělejme žádné iluze. Jo. A teďko to teda výrazně posílilo, protože k nám do Polska, do Švýcarska se přelily obrovské miliony, spíš miliardy dolarů, co se tam za 30 let nakradlo. Různým způsobem, krádežema, korupcí, drogama, čímkoliv. Jo, takže to je další teda ukázka toho, co my tolerujeme. My na jedné straně vyřváváme sláva Ukrajině a na druhé straně necháváme ten stát úplně zrujinovat tím, že se odtamtud odvezou peníze. Já jsem také na mainstreamu a také na Seznam zprávách četl, divoké devadesátky jsou zpět. Opět se nosí miliony v igelitačkách. Ano. Ano, jistě, akorát, že to nejsou naše miliony, ale ukrajinské miliony. No. V tom je ten rozdíl. My tady spíš propadáme do té ukrajinizace, to znamená do chudoby, kdy nám tady bude vrádnout pár lichvářů typu Babiše a podobně. Tak máte tam ještě něco připraveného, co byste chtěla? Tak určitě, ono by se toho našlo hodně. Když jsem byl u toho Babiše, tak se hned na něj zase vzpomenu, protože to je pro mě evergreen, pan Babiš, soudruh Babiš, že jo. Hrozně se mi líbilo, když začalo se zase po důchodcích rozesílat video s Babišem, jak kritizuje současnou vládu, ne, že by teda nebylo proč, že jo, to chraň Bůh. Já jsem ji nakonec nevolil. Ale já Babiš tam vykřikuje, nemáme nič, všechno jste rozprodali, ta ODS. Moc pěkné, nemáme nič. Já bych připomněl, že Babiš, anebo taky Chrenek, že jo, který si zprivatizoval půlku našeho zdravotnictví se svým ředitelem Primulou a nasekal miliardy, Primula miliony na covidovém holokaustu, přišli tady s holou prdelí a dneska jsou miliardáři. Takže kdo nemá nič? My nemáme nič a oni si na nás namastili kapsy, tihle pánové. A nejedná se zdaleka jenom o tyhle dva, ale ty jsou takový výrazní, takže jako pokud někdo vykřikuje, že nemáme nič, tak by se měl podívat na svůj majetek, když tady přitáhnul z holou řití. Jo, to jako... A měli by se probrat i všichni ti, kteří ho stále obdivují. Viděl jsem zase krásný billboard, posledně to byl prodejce aut. Oni to teda pověsili vedle autobazaru a mám dojem, že ten majitel se strašně naštval, tak je donutil to sundat. Asi nebyl ochoten ze sebe udělat idiota. No tak teď tam visí důchodkyně Eva, která říká, za Babiše bylo líp, podívejte se na účet za elektřiku. Ano, ale chybí tam jako u té důchodkyně Eva jedno slovo, blbá důchodkyně Eva. Protože jinak by věděla, kdyby používala mozek a internet, a poslouchala pořady odborníků, tady řekněme třeba u Standy Novotnýho, no tak by věděla, že strůjcem těch vysokých cen elektřiny a plynu je právě Babiš. Zase zopakuju, skupina odborníků, kterou organizoval Standa Novotný nakonec, nebo se na té organizaci podílel, upozorňovala Babišova ministra Havlíčka na to, že ČES se odebral na burzu, teď nevím, jestli je v Drážďanech, nebo... Ne, je v Lipsku a je v Frankfurtu. Tak, pardon, je v Lipsku, ano, správně, už vím. Já vím, že to bylo Dederonsko, teď mě to vypadlo z hlavy. Takže ČES vlezl na Lipskou burzu, že ku podivu Havlíček nezasáhl, na rozdíl od všech možných jiných států, které toto zatrhly, toto zvyšování elektřiny, a odpověděl tím, že nemůže porušovat zájmy obchodníků s elektřinou. Já si myslím, a to bych dal na uváženou všem posluchačům, že bychom měli pomalu zjišťovat, k
konkrétní jména. Kdo jsou ty kšeftaři s elektřinou, pro kterým posluhuje pan Babiš a po něm úplně stejně pan Fiala. Snaží se všemožným způsobem tyhle toky udržet a to, co se ztrácí, dorovnávat šíleným zadlužováním státu. Takže na jednu stranu tenhle stát rozkrádají banditi, který kšeftují s elektřinou, dělají z nás žebráky, a na druhé straně, aby se to teda nějak pokrylo, lidi se úplně nezbouřili, tak Fiala nás zadlužuje naprosto šíleným způsobem a rozdává různé žebračenky a balíčky a podobné hovadiny. Takže místo toho, aby se přijalo systémové řešení, stát odešel z elektrické burzy v Lipsku, což není žádný problém. Oni lžou, že to je problém a smlouvy, keci. Z burzy se dá odejít ze dne na den. Jo. Ale to prostě nejde, protože my musíme dodávat levnou elektriku do Německa a kupovat si z Německa drahou. Vydělává na tom ČES, samozřejmě, kde si rozdávají milionové odměny. Jak to, že tam ještě to vedení vůbec je? Proč je vláda nechytla za límec a nenakopla do zadku? Se ptám. Protože by to musela být pročeská vláda. Ano, a neskorumpovaná vláda. Řekněme si to na rovinu, protože oni to určitě nedělají zadarmo. Že takové svinstvo se zadarmo dělat nedá. Jinak, pane Kolere, já jsem se zjišťoval přes pana Hinka Berana, kdo, proč jako neodejdeme z té burzy. Ono by to opravdu bylo velice jednoduché, říkal pan Beran, což je jen... Ale víte, kdo je největší minoritní akcionáři, odkud jsou? Ze Spojených států. No jistě, Sorošovci. Takže proto nesmíme odejít z té burzy, protože oni by přišli o peníze. A jsme přesně u toho, takže naše vláda posluhuje nějakým sorošovským sviním, nějakým lichvářům, když to řeknu na rovinu, a kašle na vlastní národ, to dělá z něho žebráky. Pro boha, tak tady vidíte, co jste si zvolili, ale začalo to za Babiše. Jak říkám, začalo to za ministra Havlíčka. To je stejný, je to s plynem, že jo? Tam ano. Měli udělat smlouvy, místo toho nakupujou jako idioti za spotové ceny opět na burze, že? Což je centrum lichvářstva, tak tam nakupují za spotové ceny za několikrát dražší. Takže pokud mluvíme o drahém elektřině a drahém plynu, děkujeme pane Babiši za Fialovu drahotu. A jinak plyn už v současné době a půjde nahoru, tak máme 6x dražší než v sousedním nebo v blízkém Maďarsku. No jo, ale nejhorší je, že ceny plynu jako globálně jdou dolů. No u nás nepůjdou, u nás půjdou nahoru. No u nás ne, u nás to není možný, že u nás musí lidi sedřít úplně. Jo. Jde o to teda, jestli se lidi zpamatujou a půjdou do ulic jako za táty Falbra a těmhle banderovcům se postaví. A nebo jestli se opravdu nechají všichni zotročit a rozeštvat mezi sebou a budou ze sebe dělat idioty, budou volat sláva Ukrajině a přitom už budeme větší žebráci pomalu než ty Ukrajinci. Díky pánům Babišovi a Fialovi a jejich lezení do zadku cizáckým zájmům a kašláním na vlastní voliče. No oni namísto toho, aby dělali něco pro lidi, tak už připravuje pan Rakušan návrh zákona o... těch elektronických hrozbách pro bezpečnost státu. Takže pro bezpečnost státu je elektronická hrozba i to, když se někde píše nebo hovoří pravda. Ano, to je přesně ono. Takže až je Sorošova čtvrtá říše, on se jmenoval Schwarz, že jo, původně Soroš, nevím, jestli to víte. Nevím. No jej, Soroš se jmenoval původně Schwarz a podílel se na arizaci židovského majetku. No vidíte, tak to jsem nevěděl. No tak to je taková zajímavost, přestože je to žité. Přesně jeden z těch, který se odrodili a zradili. Já si vzpomínám, jak maršála Milcha chtěli Američani pověsit v Norimberku, jako zrádného žida, který se podílel na holokaustu. Jo, pak nakonec se z toho nějakým podvodným způsobem dostal. Tak řekl bych, že by měli pomalu pověsit Soroše, protože není o nic lepší. Jo, a takovýhle hajzlové nám tady vládnou a naši politici nedělají nic jiného, než lezou do zadku. No jako, když jsem viděl Babiš, jak klečí před babou Albrightovou, doufám, že ji pořádně zatápějí pod kotlem, tak jsem si říkal konečná. Zednář Babiš
se předvádí jako slouha cizáckých zájmů. No a našlo se lidi, kteří ho volili a vidíte, volej ho furt a důchodkyně Eva říká, že za něj bylo líp, když vylezly ty ceny. A Fiala pokračuje v jeho politice, vzpomím na ty obrovské billboardy, jak tam stály, jak telata, všichni tři, že jo, Fiala, Jurečka a Pekariová a slibovali změny, no tak jsme se dočkali, že se nic nezměnilo. No tak ona hned... Na lidi se kašle, stát se rozprodává, rozkrádá a zadlužuje. Ona, pane Kolere, přece nedlouho po volbách řekla, když se tady rozčilovalo, když začalo to zdražování těch energií, že vláda tady přece není pro lidi, že by se lidi o sebe měli postarat sami. A nevím, kdo to z téhleté sebranky řekl, že když nemají teda lidi peníze na energie a na plyn a na stále dražší potraviny, no tak hoď, že musí víc pracovat, že musí mít třeba dvě i tři zaměstnání. A teďka nevím, kdo to řekl. No jasně, proto jsem navezli ty levné pracovní síly z Ukrajiny. Ano. No, takže můžete víc zadarmo pracovat, když vám to tak řekneme. Když teda k tomu ještě dodáme tu šílenou inflaci, která vám znehodnocuje každou hodinu práce. Takže ne, jako to, co ale oni řekli, já bych se obrátil na americkou ústavu v tom případě, že bychom ji tedy měli převzít, to znamená, že občané mají právo povstat proti tyranii. To nevím, v americké ústavě, ale v podstatě to je v listině základních práv a svobod, kde se tam uvádí v jednom tom článku, v jednom tom paragrafu, že lid má právo ne povstat, ale bojovat proti všemi způsoby, proti vládě, která se chová nedemokraticky a nekoná tak, jak má. V podstatě to, co tady je, to není demokracie. Jestliže se vymýšlí zákony... No hlavně oni porušujou v plném rozsahu poslanecký, případně tedy mluvíme-li o zbytečném a drahém senátu i senátorský slib. Už to je dokladem toho, že neplní to, co mají. No samozřejmě, protože se tady vůbec, ale oni to, jakmile vyhráli tu 108, tak zahodili veškeré, řekl bych, takové to zdání demokratičnosti, měli toho plné ústa a to zahodili a podívejte se, vohejbají si jednací řád ve sněmovně, vohejbají ústavu, dělají si opravdu, co chtějí, tady nevládne normálně demokraticky zvolená a demokratická vláda, ale diktátorská sebranka. Banderovci, ano. Říkám banderovci. A Fiala a jeho banderovci. No, já to jsem říkal, už jsem o tom bavil včera s panem Ševčíkem, ale řeknu to ještě vám. Co říkáte na to, když byl pan Fiala jako premiér České republiky, opakuji České republiky, na návštěvě, osobní návštěvě u papeže Františka, tak mu, kromě nějaké staré Bible, dal i šál v ukrajinských barvách. O ty se sešli, František i Fiala jsou sluhové globálních lichvářů, že? Proto taky naše republika je lichvářsko-korupční bordel založený na lži, byrokratickém teroru, nespravedlnosti a zloději. Tak, budeme se podívat na ty otázky, nebo chcete ještě něco? No, ono by se ještě něco našlo. Já bych připomněl, to se objevilo dokonce taky na protinárodním seznamu, že Gates vykládá, že lidstvo mělo štěstí a že nás čekají viry, které vyhladí společnost. Ano. Takže se můžeme na podzim těšit na další záplavu lumpárny, zlodějiny a zisků chrenka, že? Připomněl bych, že chrenka si přivedl čálfa, když úspěšně prosadili Havla prezidentem. Jo. Takže ten taky přišel s holou řití a dneska je to miliardář, který si mastí kapsy na lidském utrpení. To no máte... vidíte, Primula je ověšený, jeho ředitel Primula je ověšený metálama. Já čekám, že za chvíli mu náš slavný Eman na hradě pověsí nějakýho bílýho lva i na pokoj. Pane Kolere, ale teď jsi mi připomněl, co říkáte na to, že se už teďka dělá veliká propaganda, aby byli vyzmenáni bratři Mašínové jako za protikomunistický odboj.
Já teda jsem se zabýval. To je logické, protože se tady musí zastírat zločiny nacismu, no tak se tady vyrábí zločiny komunismu. A zase se bavíme u toho, jací byly mašinové hrdinové, to jsme tady probírali několikrát, že to byla banda zlodějů. No jistě. Banda zlodějů, vrahů, lupičů. Já říkám, co oni udělali? Oni podpalovali stohy soukromým zemědělcům. Ano, ano. To je nějaký hrdinství? Jako, říkám, kdyby zaútočili na Gottwalda, Zápotockýho, Slánskýho, nějaký kasár na zbrojovku, ne? Oni zapalovali stohy, a za nakradený peníze si kupovali módní hadry. Hmm. To byli odbojáři jako prase teda. No právě. A jdeme na ty otázky. Dobrý večer, pane Kapele a Kolere. V dokumentu o armatě ukazovali i kanon 152 mm, který je nebo byl ve vývoji díky bezosádkové věži a automatickému navíjení. Je možné armatu jim vyzbrojit. To už dá pěknou facku. Přeji hezký zbytek dne, příhoda Bedřich. No, to jsme ale zpátky, kde jsme byli, že to je to, co já říkám, ano. Že armáda je provizorní vlastně mezi typ a mimochodem 130 kanon vyvíjeli Rusové už pro toho Černého orla, jo. Jenomže tam jako se to nějak nehýbe a já si nemůžu pomoct, na mě ten Černý orel dělá lepší dojem než celá armáda, no. A to může to být jako můj soukromý názor. Jdeme na další. Dobrý večer, pánové. Odborná obec se shoduje, že Rusko podcenilo situaci na Ukrajině, především nálady místních. Kdo jiný by měl znát nálady na Ukrajině než ruské tajné služby? Nejde přece o vzdálený Irák, kde Američani nevěděli, která bije, než je hnali na letiště. Neměli by za toto padat hlavy? Díky, pane Kapale, za vaši práci a panu Kolerovi za výklad o našem průmyslu a dronech na Slovensku. Díky, František z Brna. Tak. No jako tam jako těch pochybení bylo víc podle mě. Jako já jsem o tom ale přece mluvil, že tam došlo k několika chybám, že Rusové si mysleli, že přijdou jaksi se zpěvem a balalajkami a podívili se, že to není ono. To neříkám poprvé, to jsem říkal už aspoň před 2 měsíci, a za druhé to, že válka se nedá vést humanisticky. To já bych se jenom opakoval. Jenom já se bych tady dodal, že jsem se dočetl a nevím, jestli je to pravda, protože se to nedalo z jiného zdroje ověřit, že v těch oblastech, kde teď jsou, tak se Rusové, teda ty stále Ukrajinci, tedy ruského etnika, tak se tam masivně hlásí o ruské občanství, například Chersonu a v dalších městech, které mají. Takže se tam hlásí. Ale já si taky myslím, že oni počítali s tím, to, co jste říkal, pane Kolere, že ta ukrajinská armáda vymlátí ty své důstojníky a nebude bojovat a nebude chtít umírat zbytečně za to, protože už podle oficiálních zdrojů těch ukrajinských vojáků zemřelo 197 tisíc. No, to by bylo teda asi 4x nebo 5x tolik, co Rusů. Ano, ano. No, ono těm ztrátám techniky by to odpovídalo mezi náma. Oni tam honí lidi bez výcviku, to je naprostý nesmysl. Kromě toho asi nejvíc toho nabojovali různé ty žoldácké zločinecké bandy typu Azova. Že jo? Ta normální armáda, ta je na tom asi dost zoufale. A mám takový dojem, že oni tam tu kázeň drží jenom tím, že ty lidi zabíjejí. Protože jestliže je tahají spoutaný do armády, no tak jak ta armáda může vypadat? Vypadá přesně, jak oni chytali dokonce ty mladíky v autobusech, jo? To jsem taky slyšel. Máme tady telefonát, takže dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska, dneska s panem obsazení klubu, rozhodáčičů republiky, a chtěl jsem buditela pana Martina Kolera se zeptat, tady kolega připomněl, že údajně pan Hynek, ten zbrojař, uvažuje o tom, že by vstoupil jako do kandidatury na prezidenta. Jestli by něco o něm mohl víc říct nám, a jinak perfektní, super, a děkujeme, budeme zase poslouchat, bo to je úplně na tlak. Takže mějte se, je perfektní. Díky, neschle. No, já pana Hynka znám asi 25 let osobně. Jako je to inteligentní člověk, jde o to, jestli on by měl žaludek na to svinstvo, teda tam, to je skutečně otázka. Jako, když to řeknu na rovinu, takhle
Byl by to lepší kandidát než kterýkoliv jiný, protože není navázán na Brusel. Aspoň o tom nevím. A jestliže podporuje obranný průmysl, a tak by asi podporoval i domácí průmysl a patrně by měl dost rozumu. On je z tohoto hlediska docela dobrý a navíc teda není teda vyloženě proti spolupráci se zahraničím, já teda taky ne, ale já si jako spolupráci nepředstavuju to, že budeme někomu dělat kolonie, někdo nás bude permanentně vyžírat ještě s pomocí našich politiků. Z tohoto hlediska bych řekl, že Hynek je poměrně rozumnej, protože když vidíme ty ostatní, jako úžasně mě nadchla teda Nerudová z Brna. Zjistil jsem, že její největší problém a zájem je LGBT komunita a samozřejmě plnou parou do Bruselu, tak jsem si říkal, ano, tak to je další česká politická soudružka, může se postavit do řady vedle Jourový, Konečný. Čaputový. No Čaputová není v Česku. Že? No jestli, ale Charamzový a tak dále. To jako nebudu se bavit o reprezentantkách TOP 09, že to něco strašného. Jinak u té TOP 09 je docela zajímavé, že Pekaryová přišla s úžasným návrhem. Prodejme státní budovy a firmy, potřebujeme peníze. Ano. Tak to je přesně to, co ty cizáci potřebují, aby jsme jim prodali ještě ČES a oni už nám teda účtovali tu elektriku ještě 10x dráž. Tady vidíme, co je teda opravdu ta parta v TOP 09. No a vidíte, jsou vlády. Kolik blbců i muselo dát hlasy, aby se tam dostali. Já to říkám neustále dokola, ale teď jdeme na další otázku. Zajímavý. Dobrý večer. Včera v Holešově u Zlína Ukrajinec ubodal Ukrajince. Ubodal. Potom sedl do autobusu plného studentů. Naštěstí už nikomu neublížil. Po vystoupení ho zadržela policie. U nás na Zlínsku mají někteří lidi po včerejšku strach. Píše nám paní Pálková. No ale to je normální, no tak tady samozřejmě přijdou i kriminálníci, tady nepřichází jenom ty práči peněz, což jsou gangstři, že jo, většinou zločinci velkého formátu, no a přicházejí tady ty primitivní kriminálníci, kteří tady byli v těch 90. letech, pak to policie vyčistila, no a dneska se zeptejte, policajtů nadávají, protože samozřejmě vidí, že se jim ten zločin tady tahne zpátky. Jako při tom množství těch lidí to bude narůstat a k tomu ty ilegální zbraně, to ještě, že měl jenom ten už, že se neoháněl kalašníkovem s plnýma zásobníkama. No ale to se totálně podcenilo, že jo. Na to se pan ministr vnitra úplně vyto. Ano. Výsledek je vidět. Ale to je celá tahle vláda, to jsou takový nemehla, takový diletanti, kteří nic neumějí, jo? Kromě toho, že posluhují cizákům, tak ale oni nic neumějí, nic neudělají smysluplně. To je skutečně protinárodní vláda, nejhorší, co tady kdy byla. Já to říkám, že to je nejhorší vláda od vzniku Československa. Tak. No to určitě. Teda s výjimkou protektorátu, ale to nebylo Československo. Protektorátu, ale nebylo Československo, že jo? Přesně tak. Další dotaz. Dobrý den, myslíte si, že Ruská federace dosáhne na Ukrajině cílů, které deklaroval Vladimír Putin? A co požadavky na redukci NATO před rok 1997? Myslím, že pod vedením Fialy a spol. By někdy kolem února mohlo hladové a promrzlé obyvatelstvo České republiky souhlasit s opuštěním NATO výměnou za dodávky plynu a potravin. Děkuji za odpověď, s pozdravem Richard Tom. Hezké, já myslím, že jako všeho nedosáhnou, ale myslím, že můžou, že je naprosto reálný, že by mohli dosáhnout toho, že NATO na Ukrajině nebude. No mě by se taky, aspoň ale oficiálně, bacha. Ano. Jo, protože si musíme uvědomit, kdo vládne v NATO. A jako to je společenství, kterému nelze věřit ani slovo. Já jsem slyšel projev Michela, a který tam taky v té organizaci byl, teďka dělá někde v OSN, to bylo něco hrozného. On vůbec neznal poslední fakta. On tam v tom OSN mluvil o tom, jak ty Rusové tam dělají sexuální zločiny a tohleto. No, a vlastně odkazoval se na tu ombudsmanku a teprve potom se dozvěděl, protože to ani nevěděl, že byla odvolaná, přiznala se, že si to všechno vymyslela, aby prej, jak ona říkala sama, zvedla zájem a soucit s Ukrajinou.
No a pak tady ty nány u nás v Praze pobíhaly a mastily se mezi nohama červenou barvou kolem ruské ambasády. Vzpomínáte na ty krávy? Ano, vzpomínám, viděl jsem to. Viděl jsem to. Zaplacený nány. A zrovna no, ta paní ombudsmanka si koupila za 10 milionů dolarů usedlost od téměř 2000 metrech v nejprestižnějším oblasti v štádu ve Švýcarsku. Tak to no, ale říkám, tam to je zločinecký stát Ukrajiny, já jsem tam byl, já jsem to viděl, to bylo něco neuvěřitelného. Jo? Na jedné straně příšerná chudoba a na druhé straně příšerná zlodějina, kriminálníci, no a ovládá to tam pár lichvářů, a teď my se do toho blížíme, že jo, tady jestli řekneme Kolomojský, můžeme říct Babiš, že jo, Porošenko, můžeme říct Bakala, že jo, a tak dále. Chrenek. Tady mají rozdělený stát, v podstatě pár lichvářů, z nich většina tady se ani nenarodila. No, to je pravda. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kolere a pane Kapele. Mám jen jednu otázku. Je mnoho adeptů na příštího českého prezidenta. A koho byste jako nejlepšího viděli vy dva? Děkuji za odpověď. Kamila Kučerová z Prahy. Tak, pane, z těch Kolere, oficiálních nikoho. To říkám úplně na rovinu. Nikoho. Nejhorší jsou Babiš, Pavel, Nerudová, Fischer, Hilšer, koho jsem zapomněl? Drahoš. Co? Drahoš taky. Drahoš, ten tam snad není pro boha, ten Šašek. Taky se o tom uvažuje. No, tak teď jsem vyjmenoval ty nejhorší. Jo, a za nima se táhne teda banda různých šašků, troubů, já nevím, zaplacených komediantů, nevím, jo. Prostě já si nemůžu pomoct, já nemůžu podpořit ani člověka, který je mi obecně sympatický, Pepíka Skálu, pokud za ním je ta eurokonečná, jo. Protože jestliže se KSČM nezřekne Evropské unie, a to naprosto natvrdo, jo. Tak jako, to je normální služka Soroše a Švába, akorát nám tady hraje komedii. A Pepík Skála jí dělá bílýho koně. No, ale tak přesně, Pepík Skála je jediný člověk, kterýho bych já osobně z té plejády toho nevolitelného bych já volil. Ovšem. Jo, já taky, ovšem mám tři výhrady. Za prvé je to příliš velký marxistický fanatik. Všecko tam nefungovalo a jeho představa, že všecko bylo kdysi výborný, není pravda. To jsme poznali oba. To jsme poznali oba, čistě. Na svý kůži. Za druhý, musela by komunistická strana vysvětlit, proč ty nejhorší šmejdi, který tady vládnou 30 let, jsou buď bývalí komunisti nebo z komunistických rodin. To by mě taky zajímalo, jak je tohle možný. Můžeme začít u toho Čálfy, Chrenka, Babiše a tak dále. Ale nemusíme chodit ještě daleko, tak do minulosti. Pojďte se Rychetský. No to už vůbec, že jo, tam to gestapo a tak dále, že holokaust. Jo, takže to jsme přesně u toho. No a potom říkám konečná, jako pro mě je konečná neprůchodná, protože je to eurohujerka, která nás bude tahat do eura úplně stejně jako ta Nerudová. Jako když se na ty ženský podíváte v té politice, ty jsou jak zrcadlovej obraz. Máte pravdu. Jourová, Charanzová, Konečná, Nerudová, kdy to je něco hroznýho. Všecky jsou to služky cizáckých zájmů a to může Konečná hrát, jaký chce divadla a žvástat nějaký její vlastenecký keci. Nevěřím jí, za prvé jsem jí nevěřil už, když se předváděla s těma řečma potom Charlie Hebdo a potom, jak to vykřikovala o evropský levici. Stačí se podívat na evropskou zelenou levici ze Švédska, najednou tam vidím tu bláznivou Grétu. Ano. Co nám tady budou předvádět? Celá ta lichvářská sviňárna prosazovaná Švábem jako velký reset. No, to je všecko v podstatě komedie, která se ohání marxistickými hesly téměř a vede k tomu, že tady budeme pod vládou několika lichvářů stejně jak ty nešťastní Ukrajinci. To je cíl celé Evropské unie, ano, přesně tak. No jistě, no a když se na to podíváme, no tak ten Filip, ten se dokázal aspoň sám uživit a je to úspěšný advokát, ať mu můžeme vyčítat cokoliv. Konečná smrdí od 18 let v politice, ano, a kdyby ano. Přišla o svoje politické koryto,
no tak by skončila na pracáku nebo v nějaký neziskovce, protože by nebyla schopná se ani uživit. Takovýho člověka máme podporovat. Já jenom dodám ještě, že... v čem se liší od některých politiků, co jako je třeba Benda, který jaký smrdí od 18 v politice? Hmm. Ničím. Ne, ano, máte naprosto pravdu. Byl takový Gross, Benda, Konečná, ještě někdo tam byl takhle. Ale já jsem chtěl říct jinou věc. Já jsem zvědavý, s kým vyleze SPD, protože kdyby kandidátem na prezidenta byl třeba Ivan David, tak by to bylo taky jasný. Aspoň teda u mě. No u mě taky. To by byl jediný dobrý, opravdu dobrý kandidát. Přesně tak. No, říkám, já mám Pepíka Skálu rád, ale prostě to, co jsem tady přednes, to je jeho fanatický komunismus za prvé, protože tam prostě ty výhrady jsou tady. Nebylo všecko v pořádku za bývalýho režimu. Za druhý skutečně ta minulost tam není. Vemte si, že komunisti neudělali dějiny za komunistický strany za posledních 40 let. Neudělali přitom tam nic, mají sami historiky. A Pepík Skála je jeden z nich. Protože by museli vysvětlit, jak mohli podpořit takovou lumpárnu, jako je bylo zvolení Havla. A od toho se odví Čálfa, od toho se odví Chrenek, kterýho si Čálfa přitáhl ze Slovenska. Že jo? To je jedno s druhým. A když říkám, podívejte se na ty naše slavné politiky, to jsou buď bývalí komunisti, nebo lidi z komunistických rodin, anebo z KDU ČSL, která před listopadem hlasovala, jak dívá pro vládu komunistické strany a dělnické třídy, podvodníci. Nehledě na to, že podporovali ve sněmovně vládu oligarchy. To znamená, že šli proti svýmu stoletýmu programu a ideím. No jistě, protože to... Takže říkám, já v celku beru Pepíka Skálu, že to myslí on vážně. Ale mám hlubokou nedůvěru k lidem z vedení té partaje. To já taky. Ano, my máme tisíce slušných komunistů v téhle zemi. 10 000. Věřím tomu, nějaký znám osobně. Ale nemáme komunistickou stranu, když se podívám na to vedení. Jo, říkám, jsou tam odborníci, Švihlíková, Krejčí, když Oskar taky někde kecá, jo, ale dobře, ale je to odborník a jako mám ho jako člověka rád. Švihlíková, výborná, nemám co bych dodal. A Pepíka taky. Ale když vidím to jejich vedení, tý partaje, jako jak se táhnou k tomu Sorošovi, k tomu Švábovi, k té Evropské unii, k těm podvodným heslům a nakonec to skončí proletářským internacionalismem s černochama. Víte, pane kolere, já jsem přesvědčen osobně, že KSČM už bude jenom marginální strana, která dopadne tak, jako dopadli komunisti třeba ve Francii nebo v Itálii, že v podstatě zanikli. Takže ale proč? Protože se vykašlali na voliče, jenom žvanili a brali peníze od lichvářů. Ano, nedělali politiku pro lidi. To je největší tragédie sociální demokracie. Já znám plno výborných lidí v ČSSD, ale když se podívám na to vedení, teď si zase vzpomínám na toho Babiše. Jo, nemáme nič, všechno predalo ODS. Kdo pak nám prodal rafinérky? Soudruh Špidla, socialista, který pak za to dostal koryto eurokomisaře a dneska má přes 100 000 důchod. On prodal naše státní rafinerie státnímu podniku Polska Orlen, PKP Orlen. Tohle by měl Špidla vysvětlit, anebo by měl za to být skutečně stíhaný. Jak mohl udělat takovýhle svinstvo? Jak mohl prodat státní podnik cizímu státnímu podniku? To není žádná privatizace. To bylo normální zlodějina, za kterou dostal to svoje koryto a dneska tady se předvádí žvaněním, zasvinil celou sociální demokracii. A od toho se odvíjí ty Hamáčkové, Petříčkové, jo, a podobní Ičkové, z kterých kouká akorát posluhování cizáků. Když se podívejte, co je to za lidi. Hamáček prodal kamionovou dopravu České pošty. No, protože má podíl v té firmě, co to bude dělat. No a to jsme u toho. Proč ho nikdo nestíhá? No to nevím. No, ale to je jedna banda, pane Kolere. V čem žijeme? V demokracii nebo je to ten lichvářsko-korupční bordel? Je to ten lichvářsko-korupční bordel.
Jinak se to říct nedá. No, a to máme Hamáčky, Petříčky, no a kde je teda nějaká sociální demokracie, která kdysi za dávných časů se starala o pracující lidi? Není. Vidíte to zlodějina. Podívejte se na takovýho Bodenlose, který byl vytahovaný tady v médiích kolikrát. No a co myslíte? Bodenlos vypad z vedení organizace ČSSD a šel si koupit pilu. Někde v pohraničí. Jo, takže takhle vypadají socialisti v praxi. Lži, keci a maximální úroveň posluhování cizákům. Ti jsou daleko horší než komunisti. Na sociální demokracie, aspoň já z mýho pohledu, to platí to samé, co na komunisty. To už je strana, která je za Zenitem a bude pomaličku marginalizovaná. No, já se obávám, že Sorošovci je budou tlačit kupředu, protože Fiala ten dorazí pravici. A spol, ty pravici zničej, klasickou pravici, jo. No a tak koho nám sem začnou cpát? Budou mávat komunistickými hesly a budou nám se cpát Konečnou, Petříčka a podobný nádhery. Je to všechno na tom, jestli budou lidi uvažovat mozkem a jestli budou rozumní. Ale já podle výsledku minulých voleb... Vylejzají výtvory takzvaného nadšeného vlastence Druláka. Kdo pak je Petr Drulák? Že jo, to je pro boha nomenklaturní kádr, který neměl nic společného s diplomací a najednou se stal velvyslancem v takový velmoci, jako je Francie. Navíc se tam choval jako arrogantní hajzl, já jsem to zažil. A teď nám tady bude rozdávat rozumy a hrát komedie, jaký je vlastenec. Stačí se přečíst jeho názory, než šel do té Francie, kdy to byl Sorošovec jako prase. A dneska nám tady Druláka předvádějí, řekl bych, že to je jedna ze dvou chyb, kterou teda udělal Standa Novotný s tím Drulákem. Dneska nám ho tady předvádějí pomalu jak vlastence. To je úplně k smíchu. A lidi to žerou. Tyhle hovadiny, tyhle podvodníky. Takových tady je víc, ale pane Kolere, bohužel. No samozřejmě, když jsme je tady už jmenovali, že jo, Bobošíková, Hlásná trouba, Babiše a pražské Havlérky. Typický příklad napojená na Wolfovou. Ono jich takových bude víc. Helejte, Šlachta, že jo, no, zaměstnanec Babiše. Jako tady je právě nejhorší, že když se rozhlídnete, tak tady se vytváří maximum prostoru vlastně pro podvodné vlastence, podvodné, já nevím, mesiáše, typický příklad podvodného mesiáše prvního byl Havel, že jo. No teď nám tady nacpali druhého, což je Babiš. No. A lidi jsou tak pitomí, že tamhle já teda myslím, že ta důchodkyně Eva je teda produkt Babišovy reklamy, jo. Ale jsou tu idioti, kteří si stále myslí, že ten Babiš je prýma kluka, nechtějí slyšet to, že díky němu máme tady tu drahou elektřinu a drahej plyn a klesá nám životní úroveň. Protože on odpovídal za svého ministra Havlíčka, který mimochodem se chlubil tím, že má tu Švábovu knihu o velkém resetu na pracovním stole. On musel je to vědět, člen Aspen Institutu. Že Metnar tady dělal ty lumpárenský nákupy pro armádu. To všecko jde za Babišem. A jde za ním Jourová, která je z ANO, Charanzová a další. Když se podíváte po Stropnický, že jo? Když se na ty lidi podíváte, to je úplná hrůza. A lidi furt čumějí na Babiše jak na pražský jezulátko. Nemáme nič, jenom já mám miliardy. Tak, pane Kolere, protože se nám blíží konec našeho pořadu, tak já bych vám chtěl přečíst jednu poslední otázku. Dobrý večer. Otázka na hosta ohledně množství zbraní ukrajinské armády. Není možné, že tu techniku Rusové zničili v prvních dnech operace? Zdraví Antl Jan od Olomouce. Já nevím, ale jako když tady posloucháme od prvních dnů operace, jak ty Ukrajinci ty Rusy drtějí. Tak někdo lže patrně. Zdá si, jo, protože... Kdo vyhrává, tak přeci nestrácí tisíce tanků, bojových vozidel, pěchoty a dělostřeleckých systémů. Tak někdo asi kecá. Pane Kolere, ono to je asi tak jako po bitvě u Kurska. V bitvě u Kurska jsme zvítězili a hnali jsme za sebou ty Rusáky až do Berlína. Přesně tak. Takže... Ano, i ta propaganda blbá, počínaje Českou televizí, Českým rozhlasem a Seznamem, že, no, což jsou všechno tři teda žumpy lží a podvodů,
Občas se teda na Seznamu něco objeví, ale to jsou náhody. Ono i Parlamentní listy teďko povolili s trošku s tou sorošovskou propagandou a podporou sorošovských lidí. Patrně lichvář Valenta se zase do zpátky do zbytečného a předraženého senátu. Ano, ano. Takže se začala zase komedie, Parlamentní listy se zase budou půl roku tvářit jako vlastenecký, než zase se to změní. Než se tam dostane a potom to zase otočí. Ano, pak tam zase budou dostávat prostor lidi jako Hulvát z Repolí, Halík a podobně. No, Halík, to ani o tom nemluvte. No, ale to je jedno s druhým, že jo, to ještě jsme tady mohli probrat pana Piťhu, že jo, jeho úžasný dopis a tak dále. Jako zase, ještě hodinu bychom měli o čem se bavit. Co se dá dělat, vážení? Popřeju vám hezký den, a příjemné sny, abyste ve spánku zapomněli na to, v čem žijeme a kam nás dostali lidi typu Babiše, Fialy a jejich banderovců. Tak a my se budeme těšit za 14 dní a můžeme si tam zase otevřít nějaký to jiný téma, jak jste říkal. Tak, pane Kolere, díky, že jste si na nás udělal čas. Já jsem rád, že jsem stihnul opravit vodu, než začal náš pořad. No tak, já nejsem tak šikovný, jako vy, to je jasný. A budu se těšit zase za 14 dní. Hezký den tak, a dobrou noc. Spíš hezký večer, hodně zdraví všem, hodně zdraví. Než se na nás přivalí ta další chrenkovská svinárna vakcinačního holokaustu. Ano, ano, přesně tak. Takže dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dneska všechno z pořadu s panem Kolerem. Já se s váma taky loučím, přeji vám příjemné poslouchání dalších pořadů Svobodného rádia. A zítra od 19 hodin tady přivítám opět po čase politologa, taky nesmí do České televize, stejně jako pan Koller, pana Zdeňka Zbořila. Takže si to určitě užijete. Ode mě je to všechno a přeju dobrou noc.